už si dopisujete s úřady v Austrálii? Chcete zaslat osobní dárek do Dánska? Nebo pomáháte kamarádovi stěhovat věci do Ameriky? S DHL Express můžete jednoduše odesílat balíky a dokumenty do celého světa. Objednejte přepravu zásilky online a máte hotovo. Od této chvíle je už všechno na nás. Vše vyřídíme rychle a bezpečně. DHL Express.